holky. Dneska je co? Venku větry jak na větrný ostrově samozřejmě. Dneska, když si pamatujete, jak to bylo bezvadný, když jste mohli být doma a venku zůžila bouře větrná, kapitán Nemo právě přistál. Tak víte holky, venku skučí větry. Vlny se ženou ke břehu, mají bílý čepice až daleko, daleko na obzor, jo. A kapitán Nemo vyběhl se svým nautilem prostě na další výpravu, jo. A jezdí tady kolem ostrova Atlantidy, kde byly Kréty, jo. A jestli si pamatujete, tak je to bezvadný, když můžete koupkat na mapy, kam všude pojedete a kde jste. A teď to si vžíváte toho dobrodružství, a jste si ty tlusté knihy od Žilena, Teutlý ostrov, Varky prázdnin, Tajemný hrad v Karpatech, Robur. A sníte si o tom, jak tam jednou pojedete. A to přesně jsem si užil já v dětství. A je to bezvadný, protože když se čtou ty knížky, jo, když se čtou ty knížky, tak máme to přímo před očima, co se tam děje, jo, jak to skučí ty větry, jak se vynořují ty chobotnice, jo, jak se vynořují ty chobotnice, jak udatní námořníci bojují a jak potom výjdou na ty břehy, jo. Vynoří se a zkoumají a prohledávají. A mají tam 2 roky prázdniny. Tajů plnej ostrov náš, proskoumávat budem. A kde je, kluci, ten plnej ostrov? Kluci, holky, Janko, ty taky? Doufám, že si čteš ty
Tolsté knihy! Tlusté knihy, tajemný ostrov. Hrad v Karpatech, tajemný hrad v Karpatech. Oho, 2 roky prázdnin. Na kometě třeba, na kometě, to je bezvadný. To je bezvadný příběh. A kluci a holky, ty tajemný ostrovy, jo, ty jsou jednak tam, když jste potom velký a můžete tam sami dojet, jo, a sedíte tam na balkónech a na březích a na horách a ve větru a ve sněhu a ve slunci a běháte tam a skáčete tam, to na vás čeká, jo? Až budete větší a budete tam moc sami odjet. Pane Bohu, odletět. Ale zatím, to je ještě malý, takže prostě si připravujte co? Ten tajemný ostrov, co ho máte v duši. Tady, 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 tam, kde vidíte ty obrazy krásný, jo, když čtete příběhy a knihy. Nekoukejte tady jenom do toho internetu na ty hotové filmy. I když někdy to je bezvadný. Třeba, když jste celý den venku, pak potom je bezva, když si můžete potom kouknout, jo, takhle, na tajemný ostrov v nějakým dobrým provedení, jo, dobrodružným, jo. Ne ty moderní, ty starší jsou někdy lepší, jo, aby tam nebylo moc tempo velký, abyste mohli snít o tom. Ale jinak prostě je důležitý mít ten ostrov. Na svý vlastní duši. Ve svý duši, že jo? Už jede. S nautilem už tam jede. 20 000 mil pod mořem už jedem. Tamhle příkopu a hluboko pod hladinou přistanem. Oblíknem si skafandry, půjdem tou krajinou. Tajemno, koukej ty rostliny, koukej ty podivní ryby, chobotnice, ty tam, la. Celý dlouhý hodiny putovat. Duši naší, tajemný ostrovy, hory, krajiny, darovy, malovat si budem. Právě tím, že čteme, kluci a holky, ty tlustý knihy starý a některý z nich ještě jako i voněj, jo. Tou prastarou knihou, jo, když si koukne třeba v antikvariátu. A nebo když nám babička půjčí, která je má na půdě schovaný, ty vejnovky zlatý, červený, v kůži zabalený, jo, to už jsou vzácný. I když i ty nový vydání, že jo, taky jsou OK, když se to, že tam jsou hezký ty rytiny, ty starý obrázky, jo. Jo, a tak si tam čteme a sníme a sem tam taky. Něco dobrýho si k tomu sníme, když sníme.
už jedem dál na kávy. Jedem na kávy. Přes jezera modrý daleký. Jedem la s koženou bunčochou. Jedem Kanadou někde na severu. Za poslední Mohikán. Nebo koukej tamhle na druhým břehu. Indiánská princezna kolem ohňu tančí kokej. Šoče Apačů. Tam je. To musíme trochu najít zase za Apačema, že on jedí. A znova si můžeme číst ty příběhy od Karla Máje, že jo? Old Shatterhand a Vinnetou, Karabenemzy. To je bezvadný, protože to čtení, jo? Holky, jo? To čtení maluje vám v duši obrazy takový, jaký vy chcete mít, jo. Ne, že byste byli, jak říkám, převálcovaní tou rychlou, s tím rychlým sledem v obrazech, ve filmech, jo, z počítače nebo z telky, takhle. Tak jak říkám, někdy to je OK, když jste tak vyčerpaný, třeba jste byli celý den venku na kole, nebo jste dělali velký sportovní výkon, tak jste tak unavený, že prostě už jenom to jenom, aby vás to převálcovalo, abyste mohli jít spát, tak se klidně dívejte nějaký dlužný film. Ale když je ráno, jo, a venku ty větry sliští, jo, a vy chcete opravdu mít krásné dobrodružství, tak si asi čtěte, jo. A berte si gitáru nebo flétnu tomu a vždycky, když něco pěkného se vám ukáže, jo, co byste si chtěli jako zapamatovat. Protože to je bezvadný a někomu to vyprávět, protože to, co máte tady v kebuli a v duši na srdci, to nikdo nevidí, že jo? To je originál, to je number one, jo? To je number one ve vaší vnitřní knihovně, jo? A ve vnitřním tajemném ostrově, jo? Takže to si to, napíšte si to, vemte si tušku, nějaký blok a napíšte si to tam, co jste viděli, jo? Myslím, dejník, jo, nebo co. A až si k tomu zahrajete, že jo, třeba na kytáru nebo na flétnu třeba, když ji máte po ruce. Nejde to nějak. A vidíte, jak ta holka krásná šoči rybana, jak je prostě nádherná, dlouhý vlasy, jo, a tančí a má ty indiánský šaty, jo. Tančí kolem ohňů. OK, a pak si zase čtete, že jo? A pak si zase, napíšete, co vás napadlo, jo. Pak si dáte pomeranč. Pak koukáte do mapy. Kam pojedete zase, jo. Kam pojedete. Pak si brknete zase. This bit I need pro všechny, co otevření a da-da-da-da-da duše naše, žádný zámky, žádný poklopy.
žádný zákazy, žádný předpisy nemá. Když je otevřená, tak všude, všude se podívá, obrazy svoje maluje. Obrazy svoje tajemný, každý má svoje. No a básníci, spisovatelé a bardové, jo, to jsou ty, kteří ty obrazy mají jako tak silní, jo, že je to úplně jako normálně nutí to zaznamenat a zapsat. A to jsou ty velcí spisovatelé, o kterých se učíme ve škole, nebo měli bychom se učit. Jo. Jules Verne, jak jsem říkal. Jules Verne, velký dobrodružný spisovatel. Naši čeští, že jo, spisovatelé jsou taky takový, že jo, co psali dobrodružní příběhy, že jo. Co si najdete sami, že jo, třeba panu Broučkovi, jak se propad sklepem do 15. století, jo, o těch tajemných ptácích, Ludvíka Součka, že jo, a mnohé další. Když se vám to líbí, je to úplně jedno, holky mají zase tyhle ty dobrodružní příběhy v vodívkách, jak jezdí na koni, jak jsou zamilovaný. Někde na ranči. Kluci zase můžou letět raketou kosmickou s kapitánem Nemem, nebo Igo, nějakým tím jiným kapitánem, že jo, do mlhovny v Andromédě, že jo, a tam tajemný příběhy. Hodina Býka, že jo, to už je celá, je Fremov, to už je pro ty starší, jo, to je teda kniha super, to až, že vám byla několik dneska, 14, 13, už si můžete číst Hodinu Býka, Ivan Jefremov, to je klasika, jo, moje. No vy máte samozřejmě Pána prstenů, že jo, to samozřejmě, to je...